Píše se 27. května 2022 a světem českého CSka proletěla skvělá zpráva. Záleží tedy jak pro koho, protože fanoušci Sinners na tento den možná vzpomínají i tak trochu ve smutku. Oficiálně došlo na přestup Neofraga do OG, což znamenalo po delší době přesun tuzemského hráče na vyšší mezinárodní scénu. Český střelec si v libereckém týmu udělal skvělé jméno, naprosto dominoval domácí scéně a k historické kvalifikaci na major chybělo opravdu minimum. Jeho výkonů na domácí i zahraniční scéně si samozřejmě všímali i lepší týmy. Vítězným zájemcem nakonec byla organizace OG, která je sice známá zejména z Doty 2, ale i ve světě CSK se snaží postupně vybudovat jméno. K tomu jí aktuálně pomáhá i český hráč, který do sestavy skvěle zapadl a zrovna oslavil roční výročí v novém dresu. A jak se daří výsledkově? O OG je slyšet. Zúčastnili se například majorů v Brazílii a Francii, což je mimochodem i další česká účast od dob Oscara v Krakově. Na větší výsledek OG ovšem čekají. Za zmínku stojí vítězství na Blast Premier Folk Groups, kde tým inkasoval $27,500. Na prozatím roční angažmá to pro Neofraga není tedy vůbec špatné, ale lze očekávat, že jeho největší úspěch v barvách OG teprve přijde. A my se moc těšíme, až budeme u toho.